Nazdar. Jenom se chci zeptat, jestli jsi tu moji nabídku nerozmyslel. Kde jsi byla celou dobu? To je snad jedno. Byla jsi s Jakubem, že jo? Ale já nemám náladu se vybavovat. Na něco jsem se tě ptala. Jsi úplně ožralej. Umíš ještě něco jiného? Ale jestli jsi byla s Jakubem, tak... Tak co? To by mě teda fakt zajímalo. Budeš žalovat mamince? Nebo si to vyřídíš s Jakubem? Ono by stačilo, abys na něj dejchnul, smrdíš jako soud. Neprovokuj mě, jo? Ty nevíš, co dokážu. To vím naprosto přesně. Nic. Protože jsi úplná vychlastaná nula. Ty jsi mě... Daj, Silvo, promiň. Prosím tě, já jsem ti říkal, mě neprovokuješ. Ukaž mi to. Nesahej na mě. Promiň, mě to fakt hrozně líto, Silvi. Já jsem fakt nechtěla, se hrozně omlouvám. Už se ke mně nikdy nepřibližuj. Nikdy, slyšíš? Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.